jsem jediný člověk, před kterým nemusíte mít tajemství. Nevím, jak začít. Tak jsem na nič. Ak zpěváčka nemá hlas a nemůže zpívat, tak jako jinak se to dá povedať. Budete se mě na něco ptát? Mám tady povídat o našem intimním životě? Vy nemáte pocit, že jste svoji ženu podváděl? Ne. To bylo hobby. Něco jako sbírání pivních tácků. Takže já jsem zase ta zlá. Mámu si bohužel vybrat nemůžu. Myslím, že něco hluboko ve vás chtělo skoncovat se životem, jaký jste ved. Co mi tím chcete říct? Že jsem homosexuál. Vy mi radíte, jako abych se rozvedl? Rodina. To je to nejdůležitější, co mám? Nepoučujte ma. Vy nevíte totiž vůbec nič. Můj život je vlastně jedna velká prohra. Já mám naozaj strach. Že se už nevyhrabu z těch sraček. Já jsem nechtěla, aby to všechno došlo tak daleko.